Apple konference. VVDC 24. Konkrétně 10.6. proběhla. A tady je takový malinkatej souhrn. Co jsme oznámili? Apple Intelligence, to mě absolutně teď moc nezajímá. IOS 18 na podzim bude velikánský update. iPad OS 18, to sami. Mac OS Sequoia neskutečný randál. Hodinky mě nezajímají, Vision mě taky nezajímá. Víceméně nejvíc se tady mluvilo o tom, že proběhl obrovský update na fotkách. Na aplikaci fotografie, na prohlížení fotek. Ale co mě tam obrovsky neskutečně nadchlo, byla možnost konečně, konečně si na svém Apple uspořádat ikony, jak ty chceš. Paráda. Vždycky se ikona ta poslední vytáhla nahoru, zařadila jako poslední. Neměl si možnost to nasázet celý třeba doprava nebo dolů, nebo si to uspořádat. Něco nahoře, něco dole, něco uprostřed. Perfektní. Další, co zavedli, je možnost obarvení ikon. Světlej, tmavý režim a totálně barva ikon, sjednocená barva, jakou ty chceš. To se mně obrovsky líbí, z toho jsem já neskutečně nadšený. Jediné, co mě tady doslova dopismene chybí, je, abych si mohl udělat svoji mřížku plochy. Abych nebyl fixovaný 4x6 ikon, ale abych mohl být třeba 4x7 nebo 5x7 nebo něco. To, co Android umí už strašně dlouho. Jo? Minimálně třeba v Prime Launcheru. Mimochodem, celá ta konference byla laděná tak, že přišli s něčím, co už je na trhu několik let, ale bylo to cool a boží a tady toto jsme přinesli, je to pecka. Takže já jsem z toho měl takovou trošičku srandu a malinko jsem z toho měl sem tam výkyvy dost vysmáté nálady. Co se mně líbí, je rozšířená lišta, zkratek, nastavení, to, co prostě pravým swipem stáhneš dolů. Už to nemá jednu stránku, už to má více stránek, ovládání muziky a další a další, včetně toho, že si můžu přidávat spoustu svých různých užitečných zkratek, třeba info k autu a podobně, a můžu si u toho nastavit velikost. Všecko fakt dobrý, toto jsou skvělý kroky. iPad OS, to samý, jo? Ovládání hudby, ovládání chytré domácnosti a další a další nastavení takže víceméně úplně stejně jako u iPhoneu, akorát, že ve větším. Co se týká iPadu, největší nářez. iPad konečně dostal vlastní kalkulačku. OK, kalkulačka je obrovsky nadupaná. Cokoliv si do ní můžeš napsat, on bude pokračovat tvým stylem písma, spočítá ti to. Víceméně mi to trošičku připomnělo teorii velkého třesku, jak vymýšleli aplikaci, kde naskenuješ nějaký příklad a telefon, co za tebe spočítá. Tohle je něco dost, dost podobného. A strašně se mně líbí, že tahle ta integrace kalkulačky toho napíšu si příklad, napíšu rovná se a on to za mě spočítá, včetně třeba různých grafů, jo, fakt docela šílenosti, se potom promítá i třeba do poznámek a podobně. Tam je to parádně vyřešený, protože v poznámkách když si něco zapíšeš, můžeš si to rovnou spočítat, nemusíš to přenášet do kalkulačky, nemusíš si s tím hrát, takže integrace dobrá. A konečně zase jednou aplikace, která tady měla být už dlouho, tak už tady je, nebo teda bude teprve a bude hodně, hodně nadupaná. Mac OS. -ko. Já sám mám doma Mac Pročko, pod stolem struhadlo z roku 2023, to je strašně předražená mrcha a vlastně jsem nekoupil Mac Studio Ultra kvůli tomu, druhý Mac Studio Ultra kvůli tomu, že jsem chtěl ty PCI Express sloty, který fakt využívám. Tamhle Sonja, moje manželka, má M1 -čkový Ultra Studio, pracuje na něm, je s tím mega spoko. Líbí se mně, že v nové sekvoji dojde k většímu provázání, třeba speciálně s iPhonem a budu moct používat iPhone na svoji ploše, bez toho, že bych musel mít ten telefon u sebe. To je fantastický vymysl. U Sequoia vůbec dojde k velkému provázání s dalšíma věcma kolem a váš Mac se stane takovou jako docela zajímavou základnou pro celý ekosystém. To je to, o čem jsem mluvil. To znamená, mám polohovatelný okno, který si můžu posunout kdekoliv po monitoru a můžu ovládat svůj telefon bez toho, že bych ho musel mít u sebe a bez toho, že by se ten telefon vodemčel, prostě zůstane v zamčeném stavu. To je velmi dobrý nápad, protože no upřímně vůli každé blbosti nemusíš šahat pro telefon. Co se mně ale obrovsky líbí, je tahle záležitost. Uspořádání oken já musel na svůj Mac stáhnout aplikaci třetí strany, abych si mohl dát gestory na posouvání oken, na velikost oken, na ukotvení okna v levé, pravé straně, v levé horní straně, v pravé dolní horní straně a tak dále a tak dále. Takže tohle toto bude umět konečně Sequoia nativně. Za A zbavím se jedné aplikace, za B budu to mít jak na posun myškou, chycení okna myškou a přetažení, tak samozřejmě na nějakou klávesovou zkratku. To je neskutečně dobrý nápad a myslím si, že tohle jak ve Windowsech, tak v Macu mělo být už hrozně dávno. Hele, dobře, vezmu v potaz, že jsme na notebooku, tam je to ještě relativně dobrý, ale je velký displej. Jestliže jsem na velkém displeji, tak to není otázka tady. Rok a půl jsou moderní velký displeje, velký monitory. To už je raketa let, jo, a chci si to uspořádat třeba na třetiny, nebo na půlky, nebo něco. Palec nahoru, hurá. Neskutečná fičura v Safari. Dohledám si info, jak v opisničce, kterou slyším, kuž, omlouvám se, tak o videu, který vidím, nebo o textu, nebo si rychle dokážu vytáhnout kontakt na stránku, na které právě jsem, skrze va tuhletu ikonu, která je už dneska vlastně běžná jak v iOS, tak iPad OS Safari, tak mám takový dobrý pocit, že zatím v normálním Safari chybí. Ale to je jedno, to je absolutně irrelevantní. Líbí se mě tady zase jo, takový trošičku hlubší propojení pro člověka, který chce rychle nějakou informaci. A ještě je tady jedna věc, čistá de facto RSS čtečka. To znamená, že Safari mi umožní bez rušivých elementů, bez reklám, bez postranních menů, bez odkazů na další články na stránce, takže vlastně jenom v udržení relevance, bez rušení, mi vytáhnout fotky a text do vlastně takových jako novinového stylu. Taky velikánský palec nahoru, ale tohle je největší randál. Multi gaming. Multi gaming, nebo jak to říct? Na jakékoliv platformě Meka, silicon chip, si dokážeš zahrát hry. Wow. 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 Takže Metal Trojka. Metal Trojka nám povrčí absolutně na všem. Spousta plnotušných her pro iPhone, pro iPada. Spousta plnotučných her samozřejmě pro vašeho meka, Silicon Gaming, že to ale trvalo. Čtyři generace čipů, čtyři roky, nejsme se dostali k tomu, že začne na meku opět fungovat alespoň nějaký gaming. Já jsem za to mega happy, já jsem za to fakt mega nadšený, protože aktuálně já funguju s aplikací Crossover, která má právě podporu metalu a podobně, Není to čistě vinné, konverze nějaká. A třeba Guild Wars, podíváme se na to někdy, na tom běží celkem relativně obstojně, jsem tam nějaký bug, ale M2 Ultra mě v Guild Warsech dvojce vytahá asi 40 fps. -ek. Víc ne. Takže jakmile bude nějaká přímá integrace, přímý fungování na systému, tak to bude totálně skvělý. Absolutně báječný. A spousta her, jako hele, Líbí se mně to, že si zahraju tady na Meku, pak je na cesty, třeba pojedu vlakem, vezmu si iPad a v té hře můžu pokračovat ve stejné kvalitě, se stejným zážitkem právě na tom tabletu. To je pecka, to je výborný, toto je věc, na kterou já se obrovsky těším. Byť pro mě gaming není na Meku eh, nějakou primární záležitostí, přesto všechno jsem člověk, který z hrama vyrostl a rád si v rámci relaxu zahraju. Takže toto, toto bude neskutečný randál. Sequoia OSK bude fakt šílená. Ocenil bych několik věcí, které mě u systému Apple chybějí. Jako například, pojďme se na to podívat, zvuk. Používám DLZ Creator. Na vstupu mám možnost si nastavit úroveň hlasitosti. Teda spíš na výstupu, pardon, na výstupu. Ale na vstupu právě nemám. Ale já bych chtěl. Takovýhle drobnosti mě tady chybějí. Jo, proto musím třeba pro OBS boostovat mikrofon nějakým VST pluginem. Ve Windowsech si to natáhnu, dám tomu nějaký boostík a nemusím řešit. Tady hold, mám bohužel smůlu. Trošičku mi to trápí, ne zas tak moc, abych z toho byl úplně na nervy, protože... Mm. Mm. Protože se mě to daří supplementovat aplikací Kástre teď ho nemám za play, protože o OBS mám upravený trošičku jinak, ale Castre je vlastně taková virtuální zvukovka s kompletním propojením a s možností použití až třech VST pluginů. Jako relativně jsem s tím v pohodě, ale byl bych rád, kdybych to tady zvládl někde namastit přímo v systému. A takhle se tady ještě pár drobností, které mě na tom systému trošilinku trigrujou, ale celkově Mac je výborný pracovní systém, výborný pracovní prostředí, grafika, střih videa, úpravy hudby a tak dále. To všechno je fenomenální. Ale chybí tomu takovej ten lidský aspekt. Chybí tomu ty hry. Chybí tomu to, abys to chtěl jako full-time počítač. To tomu neskutečně chybí. A Sequoia a iPad OS 18 a iOS 18 nás k tomu lidskému funkčnímu dokážou přiblížit. Co mě docela fascinuje, v rámci iPhone i iPada. Budeme řešit obarvení ikonek, nebudeme řešit počet ikon na plochu, což mě trošičku rozčiluje a teď budu úplně férovej, ne, budu hrozně zlej. Budík, pro boha, sebral by se někdo z Apple a udělal už konečně funkční budík? Jakože fakt funkční budík, který si můžu nastavit ohledně přispání, ohledně melodie, ohledně chování, ohledně absolutně všeho. Ne, že budu mít jedno přispání a to 10 minut, čau. Ne, že, ne, že si nebudu moc nastavit způsob vypnutí budíku, protože nepřispat a vypnout budík tady s touhletou defaultní aplikací není absolutně žádný problém a tak dále a tak dále. Jo? Tady tenhle ten budík od Apple stojí úplně zakulový. Mohl by ho prosím někdo předefinovat a aspoň do 5-6 let uvíst do funkční formy tak, aby si normální běžný uživatel iPhone nemusel nastavovat 6 budíků za sebou po 5 minutách? Neskutečně by mě to potěšilo. Jinak mě u celkového nového podzimního upgradeu nebo upgradeu systému nejvíc bere to, že šli do ještě většího vzájemného propojení. Například kontrola iPhoneu skrze vlastní plochu znamená, že e, nemusím používat jakýkoliv sdílení. Prostě na ploše ze složky vezmu fotku a strčím si třeba přímo na Instagram na mobilu. Nemám s tím problém, což je výborný. Jo? Nemusím to tahat skrze aplikaci fotografie, nebo to nemusím tahat skrze iCloud, nebo si to nemusím posílat sdílením přes vzduch. Přímo si to prostě přetáhnu. Jo, nemusím jít na takový to, jak, má, jak jsme zvyklí. Sdílet, jo, přes vzduch, a přijmout, ano, pup, prostě si to přetáhnu, jako kdyby to bylo přímo v počítači. A je tam spousta dalších a dalších integrací a zlepšených funkcí využití AI. Využití AI je fantastický, Siri se dokáže napojit na AI. no, výborný, tak když se Siri dokáže napojit na AIčko, můžu se zeptat, zvládla by se potom se mnou bavit česky? Ne, to vůbec. Na to zapomeň, kamaráde. V době AIčka, v době umělé inteligence, kdy není problém si s AIčkem přímo povídat, Siri nezvládne ani češtinu, ani slovenčinu, ani žádný jiný jazyk. Mě by zajímalo, proč. Takže všecko je jako na skvělé cestě, je to fantastický, ale tak nějak... z pěti kroků uděláme tři a tři čtvrtě. A tam se zarazíme a hej, počkej si na další update. Uvidíš, třeba už to projde. A jak se máš na co těšit, ty kluku šatej. Já jsem strašně rád, že nejsem Apple ovce. Jakože hodinky Garmin, jo, a tak dále, a tak dále. Prostě nezapadám úplně do toho jejich ekosystému jako čistokrevný Apple uživatel, protože mě by jinak musela rupnout cévka v hlavě. Jak oni řešej svý americký věci, které jsou pro Američany fantastický a ten zbytek světa je takový jako přívěšek, tak jako, že no, tak my se s váma budeme otravovat, ale ne úplně moc. Jo, to je stejný jako prostě Safari po novém updateu zvládne spoustu věcí. Teda pokud chceš, aby to zvládalo v angličtině. Pokud bys chtěl jakýkoliv jiný jazyk, tak například tak, jak mají translátor, kdy eplácký translátor umí asi 10 jazyků, tak jako vtipe vylez. Dobrý, děkuju. Ty menší země, tam prostě vůbec nejsou započítaný. Česko, Slovensko, mm, mm, Makedonie, a podobně, tam prostě jako mm, mm, ne, no, nope, s tím my nepočítáme. To nás nezajímá. Chápeš? To mě trošičku štve už právě v rámci té spolupráce s AIčkem, kdy Siri dokáže vznít dotaz na AIčko, ale zároveň s tím Apple nedokáže vzníst nějakou překladovou záležitost od AI k sobě, aby prostě ta Siri s váma komunikovala v vašem rodném jazyce. Přitom speciálně přes to AI by neměl být absolutně žádný problém to udělat a zařídit. Pak už jsou třeba nějaké jako fyzické drobnosti, které mě rozčilují. Například to, že jak mám Mac Pročko s M2 Ultra, tak bych docela ocenil za ty těžce vyinvestované peníze, kdyby mě třeba aspoň umožnili si do PCI Express slotu dopočítat, dopočítat, dokoupit něco, co mě umožní fungovat třeba s AV1. Ne. Jo. A je to takový jako tlak pořád na to, kupuj nový produkty, upgradeuj, upgradeuj, upgradeuj a my budeme updateovat a všichni budeme happy a my si namastíme kapsu. Asi tak podobně jako, že iPad není plnohodnotný notebook, byť je výkonný jako plnohodnotný notebook, a zároveň s tím notebook jako Macbook nebude mít nikdy dotykovku. Politika firmy říká jasně, kdyby měli naše notebooky dotykovku, nebudou se prodávat iPady. Omyl. Omyl. Myslím si, že, si, že by se pořád prodávali, protože třeba já osobně ocením zařízení dva v jednom. Rozloupnu to, mám tablet. Sloupnu to, mám jako notebook. A mám k tomu tušku a dotykovku. Ale na druhé straně, když třeba preferuju práci na notebooku, byl bych docela rád, kdybych si to mohl poťapat prstem, že bych tomu potřeboval tušku, OK, jako hodilo by se to občas na nějakou rychlou poznámku, čmrknout si to a čau, ale pořád to mám jako ajo zařízení, je to notebook. Ten tablet je úplně jiný zařízení, plní úplně jiný účel. Takže by to mohlo být takový jako notebook a skoro notebook. A ne řešit politiku, hele, tablet bude mi dotykovku, notebook nebude. A všechno jsou to takové jako trošičku od Apple vylulávky na lidi a samozřejmě tahání peněz lidí, protože ty, když chceš dotykovku, koupíš si iPada. Chceš notebook, třeba kvůli mm, nějakému programátorskému rozhraní nebo něco, no ale nebudeš mi dotykovku, no tak si kup oboje. To je přece to nejlepší, kámo. To je to nejlepší, co můžeš udělat, no. Skvělý, děkuju. Děkuju. Kdyby ten našlapaný iPad nestál 80 tisíc a kdyby ten našlapaný notebook nestál 80 tisíc, ale oboje dvoje stálo po 40, tak to udělám. Děkuji, no, tak děkuju, takhle nechci. No. Takže si kompromisně já osobně vybírám iPada. Můžu na něm stříhat videa, můžu na něm editovat fotky, protože na něm mám Affinity, jo, kompletně celý balík a mám na něm samozřejmě Blackmagic Design. Blackmagic Da Vinci. Tak, OK. A nepůjdu do toho notebooku protože chci tu dotykovku a chci si kreslit. Hm. A tak dále, a tak dále. Takže je to Apple. Apple dokáže oslavovat to, co už všichni ostatní mají desítky let. My jsme to udělali cool. A, ah, dobře, no, OK. A zároveň s tím dokážou spoustu věcí cíleně neřešit. Cíleně a záměrně neřešit. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi to vidět do komentářů i do chatu, protože jdeme live a já se s váma s tím rozloučím. Na YouTube mi dejte odběr, like a sdělíte tohoto video, budu za to mega happy. Přijďte za náma na Twitch, přímo na live a čekněte mi kofi. Hlavně nezapomeňte dát ten komentář, co si o Apple obecně myslíte vy. I když to bude špatný názor, v pohodě, perte to do mě. Čus, čus, čus.